Tak, tady máme kom, tady máme dvojku, tady máme jedničku. Odpojovač máme v poloze off. A když si změříme cestu mezi dvojkou a komem, tak je máme propojené. Z jedničky, chci ostřit. Z jedničky to funguje, jakože ta se odpíná, ale dvojka zůstává propojená i v tom offu a vypne se vlastně jedině, až se dá do té polohy remove, tak v té chvíli se to teda odpojí. Ale to remove není úplně jako stabilní poloha, jo, takže teď už to je dobrý. No takže potřebujeme, aby to v tom offu, že jo, bylo vypnuté.